Tak, zahajujeme průchod pod rukou Bowfin. Doufám, že se nic neposere. Jo, jo, všechno. Mimochodem tady je vidět pod těma, pod tou palubou, že ta ponorka ve skutečnosti je kulatá. Že to je důk, nevím, jestli to bude vidět. Jo, tady je to vidět taky, že ten trup je vlastně kulatý. Přední torpédová komora. Jsme teď vepředu nebo vzadu? Vepředu. To mě jako se nestálo, ale víš, že tady to je. Ale nad tím jako se spalo, jo? Jo. To se nešlo. Ale ono, jestli to boukne vevnitř, tak už je jedno, jestli jsi vepředu nebo vzadu. Podávací mechanismus pro ty torpéda, že tady by měla být taková kolej, který se to chytí, je tady na a ta bude možná, no nevím, nevidím to. A tady, a nejde tohle? No je to možný. Nebo to tady chtěli pryč, aby se tu dalo chodit, no? A nebo mají jiný systém než německý ponorky. Rakve, neboli spaní. Je to už po druhý. Ten krám, já se někam hejdu a ono se mi z té jedničky to přepne na dvojku nebo na trojku. Asi se to pak jde znova, já to poslouchám na druhý. Kapitánská kajuta. Jako k čemu je tady tolik klíčků, teda netuším. Ale oni jsou popsaný. Na tomhle prostoru spalo pět chlapů. No.
nad tý lodi nebo na tý ponorce, takže bylo jako víc klapů než postelů. O třetinu. Přijel jsem na tři šichty. Takže o dvě třetiny. Ne, o třetinu klapů víc než postelů. Dvě třetiny... kecám. Nevím. Jo, o třetinu. Třetina spala? Ne, dvě třetiny spaly, jedna měla směru. Jo. Ne. Tak vždycky, když si takhle, směla, jedna třetina spala, směli, jedna třetina spala, pak byl odpočinek, pak byla práce. Ne, když jsi měl tři směry, tak je to tak, že vždycky jedna třetina pracuje a dvě třetiny nepracuje. To znamená, že dvě třetiny jsou v posteli a jedna třetina v práci. Takže jsou dvě třetiny postelí. Já myslím, a jedna že tam třetina nepostelí. No, ale já myslím, že tam byla i právě ta třetina těch lidí, co měli jako volno. Že ty se taky nepočítali do postelí. Jo, takže když si skončil čas v posteli, ale ještě si neměl šiftu, tak si prostě byl někde, jestli byl. No. Na záchodě třeba. Jo, tady je velitelský ten, ale tam se teda zjevně nesmí. Ale ty tam šáhli. Nad náma je patro a pod náma je patro. Tohle už jenom věš? Jo. Ale pod náma je druhý patro. No, ale většinou je to servisní patro jako na vodu a technický srandy. Pokud se nemýlím, tak to jako to není obytný patro. Ne? Co mě zajímalo, jestli tohleto slouží na testování slanosti vody. Že se natočí do skleničky, vyzkouší slanost. Capacities are fresh water in gallons. Aha, tak ten měrka tím pádem, kolik měli pitný vody. Že otočil, nic neteklo, otočil, nic neteklo, otočil, teklo, aha, tak máme 800 galonů. Jestli to chápu správně, samozřejmě se můžu mýlit. Já nevím, že tato loď neuměla odslanit slanou mořskou vodu a udělat z ní fresh vodu. Myslím si, že ne. No. No, tak to je ta správná kuchyň. Tady opravdu nechci pět. Tady nechci pět zavřený tři měsíce. Kuchyně místnost, která jako dostala asi nejvíc prostoru. To je takovou nejvíc jako podobnou k normálu. A tady dělali 4 kuchaři najednou. No. Takhle, nedivil bych se tomu, kdyby tady dělali 2, no. A i tak je to dost teda jako smysl. Přemýšlím, jestli se to protáhne, ale asi se to neprotáhne přes ten říže. Jsou taky postele. Ano. Nejdůležitější místnost na lodi. Hajzl. Thank you.
motory. Mazlík. Zavírání výfuků asi. Takže to je originální nátěr, nebo to ještě někdo tady doupravovali nějak? Doupravili, bylo to teďka na renovaci někdy 14 dní zpátky. No, ale obrovský štěstí, že to tady vůbec je. Ale flaška s kyslíkem. To jsem si všiml už u těch torpéd, že to lidi je. Jo. Protože kde jsi do něj řekl? Tak tady. Jo, ještě to tady stěčím do špíry. Nouzová pitná voda. Tady musel být gangál jako svině, když to jelo na plno. Myslím to, že seš mezi čtyřma takovýhlema hovadama, motorama. To snad radši fakt do tanku, jako než se. Nevím, jestli je to moc lepší teda. No, jo, možná tudy se ládovaly ty torpéda. Že to spustili po prdeli dolů. Tady to se asi teda zvedlo, ta podlaha. Pak se to naklonilo. Ne, tak tady má to vědě končí, protože tudy by to torpédu neprošlo. Ty krásu, ta elektrocentrála. Ty pásový plechy. A dole jsou podle mě už ty elektromotory. Na tom spodním patře. Tak tohle řídit, to je jako král. Pláka na start a pak přidávat. Mě zajímá, jestli ty ručičky tam mají jakože nalepený, anebo jestli tam fakt jsou volty. Co tam je, co má? Nějaká elektra? Tady je ještě mokrý nátěr. Ještě čerstvý nátěr. Další torpéda? Ano. Že to mělo střílené vepředu jít zadu? Ano. Hele, a tady asi vidět ten manipulační mechanismus na nakládku těch torpéd.
Tak ono se líbilo po celém tom, ne? Že to nebyl závěs, ale že vlastně přijeli s tím torpérem to spolu na úvodě a to jsme teda asi dělali s tím hlavně. Jakože to spustili dolů, dole to nějak otočili a hodili to nahoru? Jako... Ale může to být jako tou stejnou cestou, co je vystřelujou? To mě nenapadlo. A to pak je dají dolů. No i tak by mě to zajímalo. Že mě nepřijde jako bílá možnost, než to poslat stejně jako to vypouštíš. Za mě jako ty torpéda jsou těžký jak debil, že? Takže já si myslím, že to prostě šlo horem přes nějaký jeřáby, protože tou torpédovou tubou jako... Hele, ryba, jo, ale cože? To je pěkná. Takhle jsem ještě neviděl. Je vidět, že je to tu čistý. Máš na tu olejovou skvrnu z Arizony. No i přes tu skvrnu z Arizony. Ta ryba, jak se napoukne, když ji naštveš? Pufferfish, hele, vypadá podobně, ale ta bývá ostatá, tohle to není ostatý. To je tak velká ryba. Každopádně na ponorce. Já si myslím právě, že tohle to byly jako ty torpedo loading hatches, ale zase, když si to vezmu, že mezi tím je nějaký objekt, mezi tím a tou zádí. To mi nepřijde. Tak prostě jsem jako... Když si poslechnout tady audio guide. Možná to loadovali... Hele, možná to loadovali tam, kde je dneska ten východ pro nás. Že tam byl možná torpedo loading hatch a že to tudy tam spouštěli, jakoby. Tohle rybu jsem ještě nikdy neviděl. Došáneš tam kvůli to vtipí? Ne. Nedošel. Jinak tamhle vzadu je USS Missouri, to je ta, co ještě plave, a USS Arizona, to je ta, co už neplave, a nad ní je ten bílej památník. To je podle mě na to 360 kamer prostě daleko. Hmm. Je to možný. Tady radši sundali ovládání do boku, aby s tím lidi nezatáčeli. No taky bych jako nechtěl sedět hned u toho, když to střelí. Ne, že tady něco potopíš, ty jo. No nedá mi to samozřejmě. A mysleli na to, je to zavařený, zalitý epoxidem. Lumpové. Co je tohle, absolutně netuším. Ten komín na dej
dechání. Jako šnorchel? No, na větrání. Ten býval většinou kolem hlavní věže. Nevím, jako fakt nevím, co to je. Nemá to zase takový přiblížení, jak jsem čekal teda. Nevím, jestli to na té kameře bude vidět. Asi tady dám všechno, přátelé.